S Markem jsme 10 a s Dajou jsme 14. Kdo z vás má větší sílu? Protože se vlastně pracuje s předpokladem, že děti tak jako v filozofkách učíme do komunikace, do diskuzí, do argumentace, aby zvládli ten svůj názor prezentovat i za cenu tomu, že bude milý. Tady se hodně děti učí vlastně tomu, že často se setkají i s tou chybou a naučí se s tím žít, že ne všechna jejich rozhodnutí a řešení názoru jsou správné. Úlohy jsou gradované takzvaně, že nalézáte prostě možnosti řešení jednoduchých úloh, náročnějších i obtížných, takže vlastně při té hodině je schopen každý žáček si nějakou úlohu vyřešit a zároveň se nám ani ti silnější, takový ti šikovnější žáci nenudí, protože jim je předkládán vlastně další možný pokus, nějaká další úloha. Role učitele hejného metody je odlišná od role učitele v klasické matematice v úkolkách. Já jsem jakýsi jenom moderátor, organizátor té hodiny. Nejsem nositelem pravdy, není úkolem tady výkladovou hodinu vést, ale naopak spíš připravit úlohy, na základě kterých jsou děti schopné si ty matematické zákonitosti vyvodit sami.